Tak, já jsem rád, že jsme se tady sešli ve vaší krásné lesní školce. A tady učitelky? Ano, Olga a Kristýna. Tak se rozhodli, že vám ten pobyt tady v lese krásně zpříjemní. Tak mě pozvali, abych vám předl nějaký kouzla. A já, abych to nějak neprodlužoval, protože už se na to určitě všichni třesete nedečkovostí, tak začnu hned prvním kouzlem. A je to kocouří hostina. Kocoura Silvestra jistě každý zná, ne? Od Warner Bros. Televize. Tak, tady ten kocour Silvestr si na jejich farmu pozval dva kamarády. Jo. Františka a Karla. No, Silvestr chtěl ukázat Františkovi a Karlovi, co tam mají hezkýho na té farmě, jaký tam mají krásný střechy, vysoký. A když se zrovna procházeli po té nejvyšší střeše, tak uviděli dole na dvorku malé kuřátko Tweety. No. Říkali si, co kdybychom si ho upekli k obědu. Nalákáme ho, že si s ním budeme hrát, jo. A v nestřežené chvíli tak ho polapíme a pak si ho upečeme. Tak Tweety ho zavolali k sobě, že jo, že si s ním budou hrát. A že má teda pikat, že oni se budou schovávat a on má zatím pikat. No. Tak samozřejmě kuřátko nic netuše, že by to mohla být nějaká hbaďura. No. Tak se otočilo, začalo počítat, kocouři ho chytli a zavřeli ho do klece. Do takovéhle klece. Tak, kuřátko šup do klece. Kdo bude hlídat klec s kuřátkem? Tak, já to dám tady dopředu. Tak, no a kocouři samozřejmě říkali, ale když budeme dělat takovou lumpárnu, mohl by přijít hospodář a pořádně vám vyprášet kožichy, tak někdo musí hlídat. Tak se rozpočítávalo. Ententýky, dva špálíky, čertvy, letěl z elektriky, bez klopouku post, nahrazil si noc. Samozřejmě to padlo na smolaře Silvestra. Tak. Tak. Jo. Samozřejmě to padlo na smolaře Silvestra. Ten teda, ač nechtěl, tak teda vylezl na takovouhle skrýž na stromě a hlídal, až přijde hospodář. Kdyby náhodou šel hospodář, tak aby mohl Františka a Karla varovat. No. Tady by se zhlásila. Tak, vidíte. No, a František a Karel samozřejmě mezi tím, jo, tak roztopili pec, jo, připravili stůl, dali si tam hezký úprus, kytičko by tam měli hezký, jo, a říkali si, tak už máme roztopenou pec, jo, už bychom mohli, jo, jít pro to kuřátko. No. Tak šli do klece, přišli ke kleci, otevřeli klec a najednou byli úplně zděšený, jo, překvapení, jo, protože poněvadž místo kuřátka v kleci
seděl zkroušený Silvestr, který absolutně nevěděl, jak se tam dostal. Jo. A jak byli tak překvapený a vyděšený, tak vůbec zapomněli na to, že kuřátko Tweety, jo, bylo o prázdninách u největšího a nejlepšího kouzelníka. Jo. A ten ho naučil bezvadný kouzlo, jak se přemístit. Protože poněvadž místo Silvestra na stromě seděl kdo? Kuřátko Tweety. Jak se tam dostal? Takže všechno dobře dopadlo. Uděláme s mincema. Uděláme mincema. Já mám tady dvě mince. Mám tady 5 korun a 2 korun. Vyberte jednu minci. Nějakou řekněte. 2 koruny. 2 korunu. 2 korunu. Vybereme. Bude nám tady 5 koruna. A vidíte, jak my krásně máme na gumě. A já teďkom se pokusím tu minci, tou gumou prostrčit, aniž by se mě ta guma nějak poškodila. Je tam nějaká díra? Jo, jí tam viděj, tak ještě to zkusíme. Není tam díra. Není tam. Není tam. No, není. Takže kouzlo? A 5 koruna dopadla. Kouzlo se nám krásně povedlo. Jak se tam ta 5 koruna dostala do té sklenice, když tam není díra? To je co? Já ten modrý šátek takhle dám do ruky. Červený šátek přidám k tomu modrýmu. Zelený přidám těm dvou. Zpátky. Tak, byl nám tady žlutý. Ten samozřejmě přidám taky, takže máme z toho takové, vypadá to jako píčička. Tak, teďkom se dívejte, já to takhle nacpu do toho, do té ruky. Tak. A teďkom se podívejte, co se mě podařilo. Šátky se nám krásně zcelily. To stojí za potlesk. Já to jím. Ty to všechno víš, my víme, Matoušku, ty vždycky všechno víš. Ale když už jsme u těch šátků, tak to bude. Má někdo prstýnky ještě, prosím? No tak máme prstýnky, já se dostanu zpátky. Kolik jich potřebujete? A ještě 2, to bylo dobrý. Už fouká vítr. To by mohlo uletat celý na ten strom. Že by nevyšel, dvě zkouzlili. To nevadí, můžeme jít dát víc. Prosím vás, zkontrolujte někdo ten provaz, jestli je pevnej. A zatáhni. Je pevnej. Je pevnej. Tak, já na tenhle ten provázek přivážu prstínek. Je tady prstínek. Je tady prstínek. Jaký prstínek? To jsou naše prstinky, co jsme tam dávali. Ještě pan Kuzelník tam dal nějaký. Někdo chytte za ten prstínek. Je to tam pevně přivázaný?
Tak svým jednou sebou. Tak. Já tam dám další prstínky. Dneska jich máme víc. A pač tam se... A pač si já to... No. Na něj. Prstínka. A já si se na něj. Ty prst... A se ten prstánek prstínky stane. Tak. Máme tam prstínky. No. Zkus, jestli jdou ty prstínky takhle stáhnout přes ten, ne, tady ty prstínky, jestli jdou stáhnout z toho, neprojdou, viď, je tam přivázaný ten prstínek na spodu, že? Tak skoč dolů, aby s ním. Tak pojď se mnou. No si nech tady tohle. Co? Podívej se, já tě poprosím, jo, chyť tady ty dva konce, takhle do ruky, a pevně drž, pevně to drž, takhle vem si to do dlaně, tak, a pevně drž, už jsi někdy něco hlídal, jo, a co jsi hlídal, blíko na plotně, nevím, co to je, ještě plotna, že? Nějaký obrážku nebo něco? No, uvidíme, jestli umí dobře hlídat. Matoušku, hlídej, pořádně. Tady máme ty prstínky na tom tam provázku. Tam máš žádné prsteny. Tady to nejde. Jo, takže jediná cesta těch prstínků z toho provázku je tady, že? Tak, já to takhle přikryju. To zatížím. Takže jsme si řekli, jo, ty prstínky jsou, ten prstínek první byl přivázaný, jo, další prstínky byly na tom navlečený a dolů to nešlo, takže jediná cesta tady. Prošel ti tam nějaký prstínek? Teďkom? Chceš říct, Matoušku, ne nebo jo? Ne, že jo. Takže by ty prstínky měly být na tom provázku přivázané. Jo? Jo. No. A myslíš si, že ty prstínky hlídáš dobře? Jo? Tak zkus ten provázek vytáhnout. Jo. Ty je máš? Jejda. Teď ti nechám kuťák, tam to je mohli trošku. Další kouzlo jsem si připravil. Jaký to je? Jaký to je? A jaký? Teda vy jste nedočkaví. Kartový. S kartama. Mám tady vyčerpí desítky a mám tady červenou dámu. Já ty karty. Já tu dámu takhle dám dovnitř. Jo? Takže máme dvě černé desítky a červenou dámu. Já když ty karty takhle dám do sebe. Tak. Podívejte se, co se stalo. Dáma nám zmizela. Ale ne tak úplně. Je na šápku. Ona se nám, ta dáma, krásně přemístila na šátek. Fíha. Tak, třeba ty. Já jsem točil ejstuček. No běž na ním. Já jsem nebyl. Prosím tě, já se tě zeptám. Bojíš se vody? A já ne. Dobře.
Já tady mám dva kelímky. Prosím tě. Pojď sem naproti mě. Co bude? A takhle ty kelímky podrž, ano. Tady není dávanýho. Já vezmu tady vodu. A do těch kelímků naliju vodu. To není dávanýho. To není voda, vej. To není kelímek, to není sklenička. No, to už nejsi, si se jí vůbec učím. Ty to není voda. Přijďte, sundej si ty rukavice, ať si ty ten kelímek lépe drží. No. Tak. Tady ten kelímek. Jo. Ty si ten kelímek, prosím tě. Takhle dej nad hlavu. Takhle. Jo. A budeme se otáčet ve směru hodinový kručiček. To znamená, že ty se budeš otáčet tím směrem. Takhle. Tam. Já se budu otáčet tady tím směrem. Budeme se velmi pomalu otáčet a až se dotočíme, jednou, jo, až se dotočíme, tak mě i tobě ta voda v tom kelímku zmizí. Takže se to dej na hlavu a budeme se pomalu otáčet, jo. Pomalu se otáčíme. Tak. Dotočeno? Tak, teď si to dej takhle na hlavu, jo, a na tři to otočíme. Ty na sebe a já na sebe, ano. Takže na tři, jo. Raz, dva, tři. Ani se řeklo, já jsem říkal. To je teda, co? Moc moc je. Ne, to začíná spíš. Já to trošku provodím. My nemůžeme utíkat, když je jo, ale až to končí. Říkal se o penězích, že česká měna je tvrdá. Jo, já tady mám 20 korunů. Já vám teď ukážu, že až tak tvrdá není. Podívejte se, krásně jsem toho překous. No. Já jdu. Ale jelikož za takovouhle zlámanou grešli si nic nekoupí, tak se dívejte, jo. A už je celá. Koruna. Je celá. Je zase celá. Já. To je jasný, vidíš papírek, svíčku, to je jasný, že? Schoří, to je jasný. Teďkom uvidíte kouzlo. Já se obávám, že... Já to udělám asi jinak. Asi vezmu ten papírek, zmačkám ho. Prosím tady paní učitelku. Prosím vás, zapalte mi ten papírek. To. A podívejte se, co se tím plamenem, co se tím plamenem stalo. Ten papírek moc muchlal. Peníze, ještě. Ještě jáči, já točím. Teda, tak zatleskáme. Takhle si peníze, takhle si kouzelníci vydělávají na živobytí. Zapálej papírek, veď toho do stupu. Pak. Ono, většinou si beru nějakýho dospěláka, protože je poněvadž... Malí děti mají malý ústa a kolikrát, když mají něco stočit do půl, tak se mi dáví, jo. Pojďte za mnou. Mám tady pár karet, protože on po několika kouzelních, tak ten balíček už není úplně kompletní. Já vás teda požádám, vyberte si nějakou kartu. Tak.
Můžete ji ukázat i mně, protože jo. Teď vás požádám, abyste si tu kartu tady prostě někde podepsal. Jo, bolky, sorry, nebudu to říct. Teď jsem si podepsala děťátka, jo. Ukažte ještě. Je tam můj podpis tady. Tak. Tak, tady máme teda kosočtvrcovou dámu, jak se říká kulová dáma, podpisem Olga. Takže tak, Olga. Já teďkom tu kartu zničím. Je to bezmový pán. Čebíku, sedíme a koukej se, prosím. Já vás poprosím, abyste si tu kartu, že si pak takhle nesí zuby. Já si vezmu hned další. Tak, mám tady tikovou kulovou sedmičku podpisem. Já tu kartu taky složím. Máme to v kudách. Tak, a teďkom pozor. Teďkom přijde to kouzlo. Tu kartu celou schováme v kůstech. Tu kartu celou schováme v kůstech. A vy potom nastavíte takhle dlaň. Jo. Já si jenom schovat ústě. Dáme to podá. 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 Už se to stalo. Dáme to podá. A podívejte se, co se stalo. Podaj mi to. Podaj mi to. Je, to není možný. Pan kouzelník má v puse kartu moji a já mám v puse kartu jeho. Si to. Krásně se nám ty karty to prohodily. To transport. Viděli jste to, jak jsme si to prohodili, jo? Jo, vedeme! Už jsme tady měli šátky, tak já mám tady ještě jedno šátkový kouzlo. Já tam podám. Tak. Tyhle ty šátky jsou poněkud větší. Poněkud jich je, o jeden jich je míň. Tak se dobře no, koupíte, abyste viděli to kouzlo. Matouši. Mám tady takovouhle šátkovou trubici. Do té šátkové trubice. Matouši, uteče ti to kouzlo. Já takhle nasoukám šátky. Ty se koukej. Jestli už tvoje. Pan kouzelník kouzlí. No to je. Tam nastupeme zelené. Šátky tam dává, protože jsi zkoukala, jsi to viděl. A mu se to tam nevejde, protože jenom. Bombonky? Myslíš, že tam budou pak bombonky? Tak. Nebudou. Takže máme v té šátkové trubici nacpané tři šátky. Červený, žlutý, zelený. Jak semafor. No. Dneska jsme jeden projížděli, bylo to čekací doba. A teď se dívejte, co se stalo. Mají uzle. Děťátka, jak je to možný? Oni mají uzle. Krásně se nám ty šátky spojily. Ty jo. A jako semafor. To bylo se spojili. Tak. To je rozapší. Ale. Doporučuju všem, aby to neskoušeli. Teďka je potřeba dávat velký pozor. Protože já jsem kouzelník samozřejmě. Teda se mnou někam jinam.
Mám tady 2 korun. Jo. Kam ty si sedni chtěla? Teď se dívejte, jo? Sedni tady a už nikam nepřecházej, jo? Jsou takhle nadspůl do kucha. Pečí tě tak? Tak. Ježiš, co jste tam napchal? Co tam napchal? Korunu. Korunu? 2 korun. 2 korun dokonce. To bych já nezvládla. A je tam. Co se stačilo do jednoho ucha? A vylezlo to druhým. A vylezlo to druhým. Seda. Tak to už teda opravdu. Jste to asi nepostřehli někteří, jo? Já to jím. Předvedu. Já to ještě to předvedu. Padím, daj a daj to druhý. Tlačí tě to? Tlačí tě to? Teď nejde ven. Ne. Zůstala v mozku. Prosím tě, koukni se mi tam do toho ucha. Vidíš tam nějakou 2 korunu? Nevidíš? Jo, vidíš. Vidíš tam nějakou 2 korunu? Ne? Není tam. A tady taky není? Tam taky není. Ne? No, to je docela problém. To je takhle. On je tam bude štěrkat. Ale já to udělám jinak. Jo, já si ji pokusím z té hlavy nějak dostat. Vylezla pusou, děti. Tak to můžete doma skvít. No. A teďkom, já teďkom vezmu takovýhle karty. A potřebuju 2 dobrovolníky, ale druhý dobrovolník musí umět dobře míchat. Tak Zuzanko. Paní učitelka bude druhý dobrovolník, ne? Tak to musí být nějakej. Tady. Jirka by mohl zkusit, no. Tak. Co? Tak a ještě. Tak jeden, jeden. Tak jeden. Tak jeden. Tak poslední zpátky teda. Tak, ještě tady nebyl. Já si vezmu Jiříka. Já si vezmu Jiříka. Jo, já si vezmu Jiříka, jo? Tak. Zase příště. Tak si sedněte. Tak si sedněte. Ach jo, dobrky. Dobrovolníků je hromada, že? No. Co, jo, jo. Tady to kouzlo spočívá v tom, že kouzelník většinou si vybere nějaký dobrovolníka, ten vybere kartu, pak ji vloží do balíčku. Sebičku, jo, pojď si sednout. Balíček se zamíchá a ten kouzelník potom najde tu kartu. Tady to uděláme jinak, tady to uděláme složitěji. Jo, že se vyberou 2 karty a ty 2 karty potom následně budu hledat. Tam může stát. Až to nevadí, já nevím. Tak. Teď postav se tady na bok. Tak. Takže, ty si vybereš nějakou kartu. Ale přilož si ji hned k tělu, aby neviděl. Takhle. Tak, to je ono. Ten druhý může taky. Dobrý. Tak, postav se tady vedle. Nebo víte co, uděláme to jiné. Budeme hledat 3 karty. Co vy na to? Jo. Jo? Tak. Tak. A pojď sem teda. Sebíku, no jo, to já taky. Jo. Tak. A já to promíchám. Karty nám ukažte, jaké to byly. Ukažte je ostatní. Karty, jo, zbíjáme. Ty karty. Tak se bych pojď ukázat dětem. Aha. Dobře. No, už může jít zpátky. Tak se vrátíš, jo? Tak, zapamatujte si ty karty. Aha, to bude horší. Já jsem se ani nechtěl. Ještě nám to ukáž.
No a Jirko? Tak. Jirko, ještě ukáž. Teď už zase schovej. Schovejte. Jo, dobrý, tak běž. Ne. Přilepší na bříško obrázkem. Já to promíchnu takhle. Tak. Neukazuj do kartu. Přilaperou na břichu. A teďkom obrázkem dolů ji položíš tady na karty. Tak. Tak. Teďkom se, prosím vás, postavte se tady vedle dělky. Tak. Teďkom jednoho z vás požádá, aby držel ten piknik. Oba dva to můžou držet, každý za jedno ucho a... A nebo... Paní učitelka bude míchat, no. To drž ty a jedno ty, jo. Tak. Ale ať ten piknik... Hlavně ho neroztahněte, jo. Já vás... Aby to bylo regulární, abyste si nemysleli, že kouzelník podvádí, přitom kouzelník je... Člověk, který je... poctivej, tak to uděláme tak, že polovičku balíčku dám vám a budeme míchat. Tak. Držte pytlík. A až to domícháme, tak vezmeme pár karet. Hoši, postavte se tady. Neutíkejte, pojďte za mnou. A pozor, trhá se mi taška. Tak. A pár karet tam hodíme takhle dovnitř. Kolik ty, jo? Jo. Tak. Aby to bylo opravdu regulární, tak ty balíčky také prohodíme. Nešustěte s tím pytlíkem. Držte, hlídejte. Nebo vás proměním v ropuchy. Tak, pak hodíme zase pár karet do toho pytlíku. Tak, a zase si to prohodíme. A to už tam potom hodíme celý, aby jsme to neprodlužovali. Tak jo, takže už to tam můžu hodit celý. Tak. Takže, abyste byli v obraze. Tady někde mezi těma kartama naházenýma. Jsou ty tři karty. Pojďte ještě sem. Jo. Tak. A my budeme v tady té změti těch karet hledat ty tři karty. Jo. Poprosím jednoho, třeba tebe. Ne. Drž tašku. Drž tašku takhle za ty uši. Tak. Vy pojďte za mnou. Za mě. A rukama mi zakryjte oči, jo? Tak. Pojď takhle. Zvedni tu tašku. Tak. Pepíko, pojď se koukat, teď si ti kouzla, jo, nechytíš potom. Já nevím. Vždyť všechno víte, ale já nic nevím. Sebí, ne, tak už si to je soukromá věc, tam jenom... Tak. Dobrý? Tak. A ty tři karty, které si tady ty tři dobrovolníci vybrali, jsou tady ty. Tak, jak jste to tam našel, poslechu. Bravo! Teď bych potřeboval ještě jednoho dobrovolníka. Já.
Kdo tam ještě nebyl, může být i malý děti? Tak pojď ty. Zuzanko, běž. Zuzanko, jdi. Zuzanka, jo? Běž tam za panem. Pojď za mnou. Zuzanka. Já. Pojď za mnou. Já. Prosím tě. Já tě poprosím, ty si vytáhneš nějakou kartu, Mamo, nebudeš mi ukazovat. Mám slovit ten kalímak, na zliny. Jo. Ty to ukážeš všem ostatním a zase obrázkem, jo. Na obrázkem si to přiložíš, jo. Já si vydnám ještě. Takže, já to promítám. Tak, vytáhneš si jakoukoliv kartu. Zuzanka táhá kartu, musíme se pak podívat, co si vytáhla, děti, jo. Ukaž nám. Já se otočím. A ukaž nám. Nám ji ukaž. Jenom malej kosek. No dobrý, zase ji schovej. No víme to, tak dobrý. Tak můžeš. Tak. Teď kouji polož. Ale my tam... Takhle jsem tady polož. Polček. Já to promíchám. Prosím, prosím vás. Tak dávejte. Je to tato karta? Ne. Je to ta tvoje vybraná karta? No, ona nevím, se nedívala asi. Není. Není. Tak, my to víme. Tak. Já mám tady takový. Takový rámeček. Tam je přes to vidět? Ne. Jo, mám tady takový rámeček. Jo. Průhlednej. Já tam nevidím. Je přes to vidět. Jo. Já do toho rámečku dám tu. Už ho nechytíte, to kouzlo, už to nebudete vědět. Já do toho rámečku dám tu srdcovou dvojku, která to teda není. Je to ta srdcová dvojka? Jo. A ta její vybraná karta to není. Tak já vám teďko něco ukážu. Halo. Tam vadí. Už jsem ti to říkala jednou, když tady s tou větví si hraješ. Šleháš děti. Musíš sedět a koukat se teďka. Nebude tak pozorně se dívejte. Jo. Víte co? Pojď se mnou. Půjdeme blíž, abyste viděli. Jo. Takže tato srdcová dvojka to není. Není. Takže se dívejte pozorně. No. A zmizela. A je tam ona. Je to ono. Tady ta karta už to je? Ta tvoje? Ty brďo, teda, koukněte se na to. Tak. Teda. Děkuju, dobrovolnici. Úplně jelen. Tak meškáme. Víte. Hele, mě to vadí se bíku. Tak. Prosím tě. Jseš bohebnej? Hodně bohebnej? Zkus si volíznout loket. Volízneš si loket? Tak to udělej. Tak to zkus. Ježíšku, vidíš to vedle. Pojď sem vedle mě, teda. Co po tobě budu chtít? Tady tu ruku, pravou. Takhle. Položíme ji na stůl, jo. Pojď se blíž. Teďka půjdu z druhé strany. Tak. A teďko, co po tobě budu chtít? Pozorně mě poslouchej.
budeme tu ruku otáčet do protisměru hodinový kruček. Haló, haló, takhle, jo, tam budeme tu ruku otáčet, jo, zkusíme, kam až to půjde. Otáčej. Na druhou stranu. Na druhou stranu, takhle. Jenom tu ruku. Jenom ruku. Jenom ruku. Tak já tě tam budu přidržovat možná. Víc už to nejde. Otočit. Pojí se tačí se spadu? Ne. Tak si ji povolat, si ji nevykroutí. Tak, druhou rukou, prosím tě, chyť tu ruku, moji ruku, tady za prsty, a zkus otáčet tou rukou dál, kam až to půjde. No, ještě otáčet. Zkus to z druhé strany. Tak, a otáčet. Děťátkovi oči. Dobrý. Teda děťátka, viděli jste to, kolikrát se ta ruka otočila. Celé. A já se otočím zády k vám, abyste to viděli. Jo? Já takhle normálně, jako že chytnu ten palec, mezi tím já vohnu ten palec takhle dolů, jako že chytím ten palec a utrhnu. No, jo. Takže zepředu to vypadá takhle, jo, a jakože toho mám v ruce. A pak ten palec zase vrátím zpátky. Takhle ho tam nasnu, otevřu ruku, palec narovnám a ruku odendám. A už je tam zase. Takže utrhnu palec. Bože, umíte kouzlit, děťátka. Tak. A mám palec zase zpátky. Chytnu palec, utrhnu, nasadím a tak. No to budem trénovat. Tak. Já si myslím, doufám, že se vám dnešní kouzlení líbilo. Čátka, teď budeme tleskat panu kouzelníkovi, že za náma přel, jo? Pořádně, zatleskáme. A děkujeme. A pokud zase někdy budete chtít, určitě rád přijedu zase.